Já tady máš dveře, ale víš o tom, že to máš otevíračku? Yes! Čusem, já jsem Šovrejka a dneska tady máme další originální videjko. Dneska po dlouhý době tady máme další Hrad versus Hrad s Vitou. Čau! Tohle je nejlepší věc na tom bordu. Sorry, tohle to je nejoriginálnější začátek týhletý nejoriginálnější série po roce, co jsem kdy natočil. No nicméně dneska tady máme po dlouhý době hrad versus hrad videjko, kde evidentně tady s Vitou budeme stavět buď mekáč nebo KFCčko a jsem celkem zvědavý, kdo co bude mít. Jako, co bys chtěl, Vito? Chtěl bys radši mekáč nebo KFCčko? Mekáč. Mekáč. Já jsem jeden z mála lidí, co má radši mekáč prostě. Já nevím. Jako mě to tak vždycky jedno, jako já spíšem na co mám chuť, takže já jsem celkem zvědavej, co dostanu. Ale kdybych měl mekáč, tak vím originální budovu, kterou bych asi jak tak nějak plus minus postavil. Originální budovu. Teďka to bude těžší. No, plus minus velký M-ko, no. No, takže asi tak. No, jdem se o to pořádně vrnout, jsem celkem zvědavej. Vito, vylosuj si, seš tady hostem. Vylosuj si. Jdu na to. Jsem zvědavej. Pro štěstí? Jo. Co máš? Jo, ještě jednou. Nic. Mekáč! Sakra! Yes! Ne, do hajzlu. Yes. To si fakt dělal. Počkej, Vendel, a co budeš mít ty? Pojď, co, počkej, co? Taky mekáč! Ne, paň, mám KFCčko, jo, dobře, jo. Ok, to jsem nečekal upřímně. Já jsem to tam hodil teda jako víckrát, jako aby se neřeklo, ale dobrý, prostě ty máš mekáč, že mám KFCčko, ono to tak trošičku na ty barvy, takže jo, je to fajn, jsem spokojený. Akademie teda KFCčka, teda co bych teda udělal, to fakt teda nevím. No, upřímně taky úplně nevím. No, mekáč by byl lepší. Nicméně lidi, ale pokud se vám bude videjko líbit, chcete s Vitou další hrady, tak nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 likeů, bude to úžasný. A my si jdeme na to nějak připravit a jdem na to. No dobře, tak jsme si tak nějak plus minus jako koukli, co bychom asi jako s Vitou stavěli, nebo jako ne, že koukli, jako trošku jsme si udělali nějakou představu. No a jdem se o to vrhnout, máme tady 10 minut na to, aby jsme to teda udělali a jdem na to. OK, já se ještě tam musím vzít nějaký bloky v rychlosti, Vita už si nějaký bloky vzal a... Já bych tam všechno. V podstatě už můžeš stavit, Vito. Já čekám na tebe. Nebo už, tohle, už jsme začali. Aha. Už začínáme, už máš 30 sekund v hajzlu. Odtrumpetuj si tady a jdem. No. Takže co budeš stavět, Vito? Co budeš stavět, Vito? Já? Mekáč. No, jasně, to mi neřekl, ale jako přímo, co myslíš? Co jako za budovu, myslím, jakoby, jak to bude vypadat? Nebo mám se nechat překvapit? Pobočku mekáč. já nevím, co ti na to mám říct. No dobře, nebudem to řešit. Já jsem se rozhodl, že udělám teda kyblík. Což bych řekl, že by mohl být jako celkem zajímavý, když teda jako nevím. To já to mám méně originální. V mém pojetí to jako originální nebude, už to pak vidím. Ale jsem tady říkal Vitovi, že nevím, jak udělám ty kuřata. Musíš tam hodit prostě ty kyčny a vykašlat se na to. Nesmíš prostě, udělej si život jednodušší, proč bys to tak strašně hrotil? To je pravda, proč bych to tak hrotil, uvidím. Počkej, ty tam fakt děláš pobočku mekáče, jakože vevnitř. Jo. A dáš tam nějaký ty sedačky? Všecko bude. Teda, jestli se to teda jako vejde, jo, ale... Hej. Dobře. Mám o to menší pochybnosti, ale... Okej. Okay. Hookers. Okej, okay. Dobré, pohodně. Kdyby bylo víc místa, tak udělám i venku prostě třeba deštníčky a tak. Deštníčky, ježiš. Okej. Okay. A kávovár bych postavil a... Kávovár, jo. Všechno dobře. Prostě. No okej, okay, hevčka, já to udělám asi jednoduše takhle a ještě si možná udělám jako takhle jenom nahoře a bude to fakt vypadat spíš jak hopper, ale jinak v pohodě. Ty jsi už nějak pokročil, halo. Já zatím dělám jenom kyblík, takže v klidu jako. Sice jako za 2 minuty udělat kyblík, tak to je v pohodě. Kolik máme ještě času? Tak kyblík, no ještě máme 2 minuty za sebou zatím. Aha, to je pohodě. Úplně v klidu, hele, nemusí se stresovat. To nemusím jančit. Žádný hroty, jenom, no, já si tady teda udělám nějaký schodiště a hlavně tady udělám
Já vím, že jsem se koukal na minulý videjko, kde jsme u tebe nějak stavili Facebook a Instagram a já si pamatuju, že Vita tehdy udělal vstup jakoby z druhé strany a já se poučím, protože ta jeho armáda nevěděla, kudy má jít ven. Takže já jsem se poučil a udělám hezky vstup tady hezky Kvitovi, protože hned jak vylezu, tak hned za tebou polezou, což by mohlo být fajn. Ty krása, já už prostě si to třeba vůbec nepamatuju, ale absolutně. A to není zase tak dlouho. No není právě, není. Právě docela jako, co není, já jsem to natáčel s tebou před rokem, by to. No tak to už je dlouho, halo. No, právě. To si neděje, že si to nepamatuju. Ty krásně už normálně stárnem, to není možné prostě. To je špatný. Sakra. Sakra špatný. Dobře, ej, takhle počkej, nějaký teda schodiště, že bych si udělal, nebo schodiště. Já schodiště bych si měl asi udělat nahoru, abych na tebe když tak mohl vyskočit tam. Protože ty to uděláš podle mě malý, ne? Jo, nice. Paráda. To se bude hodit. No, ale nějaký schodiště? Hej, mám tady něco? Hezky, aby to vevnitř vypadalo. Dobré. Já se to snažím udělat designově hezky. No, já taky právě. No, snažím se, hej. Já vím, že jsem v tomhle tom úplně nejšíka. No, já taky právě proto. Vůbec právě neumím stavět. Ale třeba takhle, ok, cajku. Tak, tohle tada! Červený to vyplním. Co? Už to máš? Už máš mekáč? Jo? Ježi. Dobrá pobočka, teda ti řeknu, hej. Teď mi stačí jenom už udělat vnitřek. No, nějaký stoly a uděláš tam přepážku, aby jsme si mohli objednat. Je, všecko bude. Yes. Tak na to se těším. Mě už nebavilo prostě jako dělat věže a tak, řekl jsem si, hej, zkusím to udělat nějak designově hezky. Ty, tady já tě chápu. Tady to bude úplně, je to bude skvělý. To má radost. Začínám se bát, co to tam sakra bude. Já zkusím teda udělat to kuře, nějaký pořádný stehínko bych tady udělal. I když teda jako, jestli se mi to nepodaří, tak to fakt naspavnu jenom ty kuřata a bude to stačit. Počkej, že bych takhle a bude to vypadat nějak jakože, no hej, to vypadá spíš jak něco jinýho, hnědýho, ale dobře. To fakt není kuře prostě, ne lidi, já kašlu na to, tohoto prostě stavět nebudu, to není moc dobrý, naspavneme si kuřata. To je asi nejjednodušší takhle možnost, jak to asi takhle udělat, i když je to teda asi jako to nejhnusnější, co bych jako mohl někdy jako udělat, to mě začíná štvat. Dobře, bych to ještě zkusil, ještě mám ještě 5 minut, jo, by the way. Fakt? Ještě úplně v klidu. V klídku, v pohodě si stav. Paráda. Paráda, přesně tak. Počkej, že tak. Já to nějak zkusím. Já nějak zkusím to kuře tam udělat, ale... Hej lidi, nevraždějte mě za to, jo? Když to bude vypadat, jak kdybych... Já nevím, se to nějak vykašlal, protože já stavět neumím. Schválně tohle. Tak tohle máme. Co jste kdy dělali stoly? Hele, stoly... Normálně no, už to mám. Máš, jo? Nice. Že to bylo nějak... Jsi tam dal vždycky ten fence a na to se dalo to tlačítko. Fence a na to tlačítko? Počkej, to je stůl? Jo. Jo, hlavně, že tam máš to villager, který ne! Ty jsi... Ha? Ne! Ty máš pracovat! Ty... Bože! Villager radši místo toho, aby tam u něj pracoval, tak radši zdrhnul. Nevím se. Kámo! Budu mít prémie! No, on prémie asi nedostane. Asi ne. Debílek. Bože, no. Ach jo. Tak, takhle, to bude další kuře. Tak. Proklatě dobré kuře, který teda u mě proklatět asi dobrý nebude, protože to fakt vypadá divně. To je prostě... Shit. Jak sviň. Takhle další kuře. Jako fakt se snažím, jo. No to jako sice nevypadá, ale fakt se snažím. Fakt se vypadá snažíš. Vypadá to aspoň jak to kuře. Podívej se schválně na to. Vypadá to fakt jak kuře. Počkej, už běžím. Vypadá to jak kuře. Já jako zatím vidím no? Nějaké něco červeného s nohama.
Nebo takhle, ono to má být jako kveří. Jo takhle, ale už tam vidím kuře. Ale to jsou prostě ty stehínka, nebo co to je, že jo? Yes, já jsem se musel strašně zamyslet nad tím, já jsem vůbec jako to. Já jsem si říkal. To je docela špatný, že se nad tím musíš zamyslet. To má vypadat jak kuře, ale nevypadá. Tak, teď je tohle to mám. To se mi fakt nelíbí. Počkej, tak takhle. Jako, vypadá jak zahnutá kost, ale okej, okay, whatever, jo. Já počkej, tam bych dal možná půl blok, aby se neřeklo, ale okej, okay, já jsem asi už ready tím pádem. Mám to já skoro fra... taky. Tak nějak, ne, vlastně nejsem ready, já jsem chtěl udělat jednu věc, ale kašlu na to, já to nakonec tady udělám ten vchod taky z té strany, protože přece jenom, možná to bude lepší. A tím pádem musím přemístit tady ty schody, do hajzlu. Tak, jak to udělám? Počkej, jak to udělám? Jo, takhle. No už je. OK. Prostě půjdu tady tudy nahoru. OK. A vstup udělám odsud. Dobrá. Tak, a co jsem chtěl ještě pořádnou věc udělat, že si tady dám tohleto, aby to Vita nevěděl, co tam budu dávat. Aha. No, zatím, aha, abys nevěděl. Otevře se to, neotevře se to. Otevře se to? Otevře se to, dobrý. Tak. A dáme sem, tohoto sem dáme, yes. A možná bych je naklad mohl ještě pojmenovat, takže si tady dám ještě ty envilky. A nějak to stylově pojmenujem. To by mi to muselo psát, že jo? Dobré, tak, nebo to napíšem, že klávce, hej. Tak, good, mám to. Hezky krásný nástup. A vevnitř bych to možná ještě mohl nějak tady hezky upravit. A už. Už máš hotovo? Skoro. Skoro? Už jsem skoro blízko. Tak. Kyblík, boha. Boha, to mě jak mluvíme o tom, o těch fast foodech, tak mě napadlo, že někdy by bylo docela fajn udělat třeba i SpongeBoba a jeho křupavej krab. Ježiši. Burger, hej. Jak se to? Potřebuju kovadlinu a potřebuji jmenovku mám, ale jak se dělá kovadlina, nebo jak se... Tady je venku, já jsem, no jestli chceš... Dobré, už mám. Vítejte, já na to koukat nebudu, boha. Bože, dobré, hele, máme 10 minut, Vito, takže pokud to máš hotový, tak super. Doufejme, že to máš hotový a v podstatě můžeme se do toho nějak vrnout. Nechám teda ještě Vitovi pár sekund, a aby dodělal nějaký hezký detaily a jdem se kouknout, jak to teda vypadá. Tak jo, Vito, chceš ukazovat ty první, nebo si chceš kouknout na... Nejdřív ty. Hej, Dobře, tak chceš vidět můj křupavej kyblík, no, kamarádský, no to asi ne. OK, mám teď vchod do KFCčka, kde máš teda jakože vidět, že tady opravdu máš křupavé kuře, nebo jak se tam říká, jaká je ta znělka u KFCčka. Proklatě dobré kuře, jo. Jo, přesně tak. Dobře, tak když vejdeš dovnitř, klasika je to prostě jak kyblík a nahoře máš jednoduše prostě teda ty kuřata, který si už předtím teda viděl, i když teda nejsou fakt jako designově dobrý, ale snažil jsem se aspoň teda jako, aby to fakt vypadalo, jak kdyby to byl kyblík plnej smažených kuřat. Jakoby tohle to vypadá upřímně jako prostě takový to klasický kuře z KFCčka, který prostě tě do toho kyblíku a vůbec není blbý, že je to tak strašně malý, jo, tohleto. To je úplně přesně tak, to je fakt kopie. Hej, každý to z nás určitě zná. Hej, dobré, já máš to pěkné. Dávám tomu, dávám tomu 8 kuřat z 10. 8 kuřat z 10, oh nice. Přesně tak. Na to, že jsi na to měl 10 minut, tak právě, že jakových 10 minut si myslím, že docela fajn. Ale teda bych se přiznal, teda tvůj mekáč je daleko lepší. Tak koukám. Aha, ok. Tak co tady máš? Takže vítám vás u mě v KFCčku. Dneska tady je pro vás Flery. Tam v KFCčku? Mekáči. Dneska pro vás vaří Flery, tady je Flery, můžete se seznámit. Je, dobrý den, pane Flery. Můžete sem přijít, Flery, máme tady exkurzi, všechno je OK, OK? Tak, ano, ano. Flery, vždycky, Pozdravím Fleryho. Nice. Vždycky, když jako si objednáš něco, tak Flery vezme, tady má páčku. Flery, uhni, prosím tě.
ale tam ne. Dobře. Vezmeš páčku, otevřeš a tamhle máš jídlo. Vidíš to, takže všechno je prostě čerstvý a všechno je v pohodě. Okay. Ale musí být zavřený, protože když jsou zavřený, tak jsou izolovaný od světla. A když jsou izolovaný od světla, tak to maso je prostě křupavější a je to lepší. Dělají se z toho lepší burgery. Křupavější, jasně. No a na to jsem dělal celých 10 minut, jenom na tomhle. Jsi dělal 10 minut na tom, abys tam hodil ten redstone command, že opravdu jako tam budeš mít prostě ty krávy tam, jasně. Já jsem prostě celý můj prostě moment směřoval jenom k tomuhle. Dobře. No, koho by to napadlo, dobře. Okej, tak jo, jdeme se do toho teda vrhnout, jdeme si teda s Vitou teda udělat nějakou tu armádu tady, takže zase asi dejte nám malinkou chvilku, než my si to teda nějak vytvoříme, protože ono přece jenom znáte možná z minulých dílů, z minulého jednoho dílu, že to trvá docela dlouho, než se to vytvoří, takže dejte nám minutku, my si vytvoříme nějaký vlastní teda armády a bude už konečně proti sobě bojovat. Ano. Ok, fajn, tak asi evidentně máme teda svoji vlastní armádu každej, takže jsem na to celkem zvědavý, jak to teda dopadne, Vita už tam připraven, jak tam má prostě, ty, mě nestává, jak tam máš ty skla prostě, že tam prostě čekáš, koukáš tam na mě prostě, co tam dělám já, ale dobrý, já zase jako, ty se ke mně jako vidět nemůžeš, já mám hezky krásný kyblíček, ale dobrý, jdem se do toho teda brhnout, Vito, jsi připraven. Tak jo, hrajeme na dvě vítězný? Jo, dvě vítězný, přesně. Dobře. Tak, jako minule. Tak jo. Jestli to dopadne špatně, tak jako no, jsem na to zvědavej. Ok, takže dej agresiv, 3, 2, 1, jdem na to. A doufám, že to bude fungovat, jestli to fungovat nebude, tak to bude špatný. Yes! Dostal jsem tě jako prvního, ale teda nevím, oni teda, abych se přiznal, oni teda nejdou. Agresiv, hoši, běžte, buďte agresivní. Proč nejsem agresivní? Vy to proč nejsem agresivní, by se to... To je špatný. Ty dobrý, jak to, že tvoje dobrý už vlezli, už, ne, počkej, já nevím, kdo z nich seš ty, to nejdobrý, vypadni, proč jde za mnou, máš teda armáda moje, jde za tvojí, nebo, fakt ne, nebo oni jdou za mnou celou dobu, ale, to půjde, já tomu věřím, vy to, ne, a to hajzlu, do hajzlu, vyhýluj se, vyhýluj se. JEJ! Ne! Počkej, to nepadí! Proč tam po mně? Dobře, počkej, dávám pasiv, dej pasiv. A dej follower. Dobrý, takže Vita teda vyhrál první kolo. Celkem jako GG. Kolik máš těch těch bojovníků, kolik jich zbylo? 3. Mě zbyly teda jenom 2, takže já si v rychlosti vytvořím ještě další 2 bojovníky, anebo budem bojovat vrmnou takhle. Mně to je takový, asi jedno, hola. To je takový trošičku možná nevyvážený, ale dobrý, já se nechám asi, no, když... A kolik jich máš? No, já mám 2 jenom. A si dej ještě, ať máš 3. Dobře, dám aspoň. Si jednoho, aby aspoň jako to takhle bylo a hned jdeme zase dál na další kolo. Tak jo, Vito, jsi teda ready? Jsem ready. Seš ready, já se dám rychle jenom game mode 0 a jdeme se teda vrhnout na druhý kolo. Já už jsem to teda udělal jinak, já jsem si konečně armádu dal ven, takže konečně se půjdu po tobě. A okej, okay, jdem se na to vrhnout, dávám agresiv a může mít na to, tak jo. Tak jdeme. Já už tentokrát budu teda nahoře, protože nenechám se tam honit dole jak magor. Počkej, teď to musím nějak udělat, oni už jdou po tobě, já jsem tě ani netrefil. Takže mě stačí teď jenom prostě neustále tady na tebe jenom koukat a útočit na tebe ze zhora. A nebo... Jej! Čau, Vito! Ne! Počkej, ty seš ty! Ne! dobrý. Takhle se mi to líbí. Já tady máš dveře, ale víš o tom, že to máš otevíračku. Ne! Yes! Tak to se povedlo. Je díky tomu, že tam měl teda Vita otevřený, nebo takhle měl tam otevíračku na dveře, tak jsem toho mohl krásně využít. Sakra, pojďte sem armádo. Moc jste mě nepodrželi, hoši. Kolik jich máš teďko? 3, stále 3. Ty, já mám jednoho už jenom, to si děláš ze mě legraci, ty kráso. To není možný, ale já si tentokrát teda dělat ty cápky další nebudu, kašlu už na to. Já už si nechám jenom jednoho, aby se neřeklo, anebo to můžeme udělat jinak a můžeme dát, když je to teda 1-1, tak to dáme jakože jenom my dva proti sobě.
Jo, to by šlo. Dobře, takže chceš teda boj jeden na jednoho teda už jenom, jo? Ano. Dobře. Tak jo. Tak tím pádem okej, dobré, tak já si teda hodím game mode 0 a rovnou ani nemusím řešit žádnou armádu a jdem se o toho vrnout. Takže 3, 2, 1 a jdem na to. Au, co, kolik jsi mi ubral? To kolik jsi mi ubral, cože? Kde tam máš nějaký ty, viď? Nějaký věci, mám, určitě. Mám obyčejný šípy. To si děláš legraci. To prostě, ne, to ti nemůžu. Dobře, já držím, nedržel jsem shift celou dobu, takže já se nedivím, že jsi mě celou dobu viděl. To půjde, já tomu věřím, že to ještě dám. Si pamatuju, jak vy tam měl tehdy hrozný trauma z toho, že jsem ho porazil na jeho video. Jo, to si pamatuju. Co? Já kámo, já jsem na stromě! Ne. Já nenávidím prohry. Yes! A já nemám dole schody! Počkej, nebo schod... Do hajzla, kolik... Já jsem ti neubral skoro nic! Ne, půl srdíčka teďka jenom, když jsem skočil. To si děláš legraci! No okej, okay, no tak... To se mi teda moc nepodařilo. Ale okej, okay, beru to tak, jakože to byla v uvozovkách odveta v předminulýho roku. Jo? Ne, dělám si srandu. To je dost divný, jak vždycky troubíš a kolem tebe se furt neustále portujou. Ježíši Maria. Okej, no, dobře, já myslím, že tady by se tohle krásně ukončil s těma armádama dneska. Doufám, že závěr jako líbou, kojte like. A jo, pokud byste chtěli další díl z armád, teď... Ne! Zakrňte mě! Nechte! Nezapomeňte hodit like a jo, my se když tak uvidíme někdy příště u dalšího zas pokračování tady z bitvy armád. Takže necháme teďko tady, aby všichni šli po Vitovi a jo, uvidíme se někdy příště. Tak jo, mějte se, čus! Ciao!